Před zápasem jsme se bavili o tom, že dnes můžete stvrdit svoje druhé místo, co se povedlo. Cítíte velkou úlevu? Tak to určitě ano, ale viděli jste sami, že ten zápas nebyl jednoduchý. Jako Bohemka hrála velice dobře, bojovala, hrála takový ten svůj fotbal. A prostě určitě jsme to nebyli jednoduchý. První poločasem se mi zdálo, že jste spoustu míčů ztratili. Bylo to vaším špatným pohybem? Tak my jsme hlavně spoustu balonů ztratili zbytečných. My jsme v přechodové fázi bohužel balony neuhráli. Určitě, kdyby jsme prostě s těma ofenzivníma hráčima víc ty balony podrželi, tak jsme se možná dostali do několika breakových situací, ale my jsme je neuhráli a to byl právě ten náš největší problém. Defenziva vaše inkasovala jednu branku. Byla dnes pevnější než v předchozích zápasech? Kdo? Defenziva vaše? Byla pevnější než v předchozích zápasech? Tak asi pevnější byla, ale jako nedostával se soupeř do tolika šancí, jako v tom minulém zápase. Ale na druhou stranu to zase nebyl tak otevřený fotbal, jako třeba Mladé Boleslavi.